Tak příjemné odpoledne vám všem. Žáci v druhé řadě budou dávat pozor a nebudou rušit. Jo. Když jsem sem jel tramvají a výstaviště, tak přes celé město jsem viděl plakáty s těmi politickými lídry a říkal jsem si, ti už to mají prostě za sebou, už to mají vystarané. Smyslem jejich života je nás učinit šťastnými. Jo? Pochopili jste to z těch plakátů. Jo? Tak, dobře, zasmáli jsme se. Já bych vám řekl, co je smyslem života, ale vy byste pak šli domů, abych neměl ke komu mluvit, tak já vás budu chvilku napínat. Jo? A řekněme si tak, smysl života, to je až to úplně nakonec. Důležité je to hledání smyslu života, což je proces. A v tomhle procesu je hodně faktorů, které nám brání v tom, abychom vůbec smysl života hledali a abychom ho našli. První takový faktor je naše nižší já, naše ego, tělesná schránka. Ono je v podstatě zvířátko, chová se jak zvířátko, má vlastnosti zvířete. A pokud jste stará duše, tak některé ty vlastnosti máte obroušené, jiné třeba ještě ne, musíte se jim učit. A tady bych zmínil pojem totemové zvíře. Ten pojem je na samostatnou přednášku, ale řekněme si tak, každé to naše ego, to nižší já, má charakter nějakého zvířete. Jo? Když má někdo totemové zvíře medvěda, tak když přijde podzim, tak i kdyby pil jenom vodu, tak začne přibírat. Jo? A to zase mnohé určuje. Že vám je někdo nesympatický, potkáte se s ním od pohledu, může to znamenat, že třeba vy máte totemové zvíře laň a on třeba tygra. Jo? Tak už prostě máte takový divný pocit. Samozřejmě tohle to je vyhraněné u mladých duší, kde ještě tato vlastnost není obroušena. Vlastně to nižší já, to ego, má 7 charakteristik, kterým bratři katolíci, pokud se vám s nima nedaří nějak dobře pracovat, říkají 7 smrtelných hříchů. Jo? A je to vlastnost každého zvířete a i člověka, protože naši prapřeci měli víc těch zvířecích vlastností, zvlášť dokud nepřišla vyspělá duše. Jsou to třeba obžerství, dobrou chuť, jo? U mužů rozšíření genofondu, ano, že pak je tady třeba touha pomoci, jo? A tyhle všechny věci nám brání v tom, abychom našli smysl života, jo? Představte si člověka, který má v sobě to obžerství. Prosím vás, kdo to nezažil, kdo to nepoznal? Víte, my vždycky na těch druhých vidíme, jak se mají fajn, jak jim je dobře, jak mají všechno zpracované, ale ten člověk, který nemá některou z těchto vlastností zpracovanou, je chudák. Já mám třeba kamaráda, který nemá zpracované obžerství, to je jeho nižší já. Pozval mě na kafe a to měl zrovna období, kdy mohutněl. A přišli jsme do kavárny, dali jsme si dortík, kafe a on po chvíli stál, šel k pultu a ukazoval to, asi 9 kousků a postupně do sebe naházel, zaplatil to tam. Pak si šel za mnou sednout a jakoby se nechumilo, mluvili jsme dál. Prostě člověk, který to nemá zpracované, není schopen odolat, že jo. Třeba půl roku zápasí, pak zase podlehne. A takovýhle člověk, aby měl myšlenky na nějaký smysl života, těžko. On přemýšlí, kde by co sežral, jo. Takže nějaké věci takového nadčasového charakteru, v momentě, kdy má hlad a chuť, prostě ho nezajímají. Jo. Některé věci, samozřejmě tady
těžko budu vykládat. Jo? Třeba to šíření genofondu taky znáte určitě ve svém okolí někoho, kdo to nemá zpracované. Jo? Touha pomoci, co si budeme povídat. Čili toto je taková první skupina věcí, která nám brání po smyslu života. Po procesu, jako vůbec mít chuť ho hledat a případně najít. Druhá věc je, že každá duše přijde sem na zem a po dohodě s karmickou radou si vezme nějaké úkoly, které tu má. Jednak něco zachránit z minulých inkarnací, něco se naučit nového. Jo? Pochopitelně ta duše po té dohodě s tou karmickou radou si vybírá i rodinu. Takže prosím vás, nikdy se nezlobte na rodiče, vy jste si je vybrali, dobře vám tak, jo? Takže ta duše má nějaký úkol, má se tu něco naučit. A samozřejmě, když to nezvládá, je zlé, jo? Ale od toho s tou duší přicházejí průvodci, na které ta duše delegovala kus své svobodné vůle. Jo? Protože Bůh dal člověkovi svobodnou vůli a ani Bůh mu ji nevezme. Jo? Aby vám mohl někdo vůbec pomoct z těch průvodců, no tak musíte říct třeba v téhle oblasti, řekněme, když se máte naučit třeba tomu obžerství, mě můžeš pomoct, jo? Třeba vám pomůže tak, že když se blížíte k cukrárně, tak si zlomíte nohu, jo? Ti hodně průvodci vás takhle zachrání. Nebo ta cukrárna je zavřená, jo? A to je ve všech oblastech. Takže, ale vy jste si to vybrali, ten úkol, a když ho neplníte, tak zase není čas na hledání smyslu života, protože máte jiné starosti. Jaké? No třeba když, řekněme si, člověk se narodí do nějaké rodiny, kterou si vybral, a to je třeba, dejme tomu, taková maloměšťácká rodina, a on by našel radost v tom, že by pracoval rukama, ale rodina říká, ne, musíš na doktora, na inženýra, nebo nějaké genderové studia nejlépe, jo, abys byl šťastný. A ten člověk pochopitelně šťastný není. Jo? A jsou i jiné případy, ten člověk se musí nějak z toho dostat a o toho jsou ti průvodci, že mu pomůžou. Oni mají nástroje, které k tomu používají. Například, když takový člověk je třeba pyšný, je problém pro něho dýchat s ostatníma vzduch, no tak dostává rýmu, má často rýmu. Jo? Jsem si zapomněl kapesník, tak jo. Takže to je takové upozornění, když ten člověk to nepochopí, tak přituhne. Tak třeba dostává zápaly plic. Jo? Ale to není jako trest. Prosím vás, tady zapomeňme, že nahoře sedí nějaký fousatý děda, který kouká dolů, koho by nepotrestal, jo? Vlastně, tak to není. Za první, nahoře to je pro děti, protože my víme, že to nebe je kousek od nás, akorát trošku v jiné dimenzi, jo? Jenom pro představu, abyste pochopili, jak to funguje. Představte si, že jste dvojrozměrné bytosti. Žijete tady na této ploše, jo, na té knížce. A když se chcete dostat z bodu A do bodu B, musíte přejít přes celou knížku. Ale když je někdo trojrozměrná bytost, tak vás všechny takhle vidí. Pěkně všechny zhora, jo? Protože má o ten jeden rozměr víc. To znamená, že když se třeba někdo modlí k Matce Marii, a jich takových 10 000 na světě, tak je to klidně možné, protože ona je všude, protože ona je vlastně tady. No, to takže to nebe není nahoře, nebe je kousek od nás, akorát v jiné dimenzi, a ti průvodci nám mohou takhle pomáhat. Akorát to má jeden háček, a s tím mají lidi dost problémy,
dost často bývá, že lidi řeknou, podívejte se, tamhle ten krade, lže, podvádí a nic se mu nestane, má se dobře, je bohatý. Jo, lidi říkají, no to je taková nespravedlnost, jo. No prostě tenhle člověk je hrubohmotný, v nízkých vibracích a proto ti nahoře, kteří mají vysoké vibrace, když pošlou k němu pokyn o nápravu, ne o trest, tak to dlouho trvá, třeba 10 let, 20 let, nebo až do další inkarnace. Zase naopak, když je někdo duchovně vyspělý, má vysoké vibrace, tak jenom má nějakou špatnou myšlenku a během pár vteřin dostane, jo, mírné upozornění. Jo, takže tohle to je v té oblasti, co se týče té duše, jejich úkolů, které tady má, ti průvodci nás upozorňují, protože ti průvodci chtějí, abychom dosáhli smyslu svého života. Jo? V tomto případě je to splnit ty úkoly, které ta duše si vzala. A ty úkoly jsou obroušit to nižší já. Jo? Zvládnout všech těch 7 oblastí. Pak je tady další věc, která nám brání v tom nalezení smyslu života, a to jsou sliby. Jo, my často vypouštíme z úst některé věci, mluvíme a netušíme, že my to sice nemyslíme vážně, ale ti nahoře to berou vážně. Nebudu vám vykládat takový svatební slib, jak je nahoře zapsaný, jak těžko se nějakým způsobem v případě rozvodu maže. Jo? Takže když mi dáme nějaký slib, on může trvat třeba 10 inkarnací. Jo? Si představte, že jste nějakému partnerovi před několika lety slíbili věrnost ve slabé chvíli. Ano, jsi můj, budu tvůj na věky, hotovo. No a teď toho člověka potkáte a on si na vás dělá nárok, jo? Má vás v hrsti. A to nemusí být jako partner, to může být váš šéf. Jo? Že třeba děláte v práci za pár korun a všichni říkají, běží nám, kde ti dají víc, umíš. A vy ne, vy tam děláte. A zajímavé je, že když jste dali ten slib, tak ten šéf má na vás propojení. A v momentě, kdy vám začnou myšlenky, že byste šli jinam, tak on přijde, poplácá vás a řekne, víš, na tobě ta firma stojí, já ti tady přidám 2000, jo, ty jsi ta moje jednička a vy zase děláte jako, no protože jste mu dali slib věrnosti, tak ho musíte dodržet, jo. Takže tohle vás zase blokuje v tom splnit ten svůj úkol, jo? Najít teda smysl života. A stejně tak je to i v dalších oblastech třeba slibu. Lidé ve středověku dávali sliby utrpení. Jo? Ježíš trpěl, tak já budu taky, tak dáte slib utrpení. A pak se divíte, že dneska máte pořád samé zdravotní problémy. Jo? Stejně tak se dávali třeba sliby věčného panenství, čistoty, že pak ta žena se vdá a věčně běhá na gindu a má problémy. Tady je potřeba ty sliby zrušit. Jo? Pokud je nezrušíte vědomně, tak prostě vám to brání v tom se realizovat, v tom hledat opravdu smysl života. Protože řekněme si tak, kdy člověk má čas na to hledat smysl života? Jo? Jo? Když je nemocný, když je nešťastný, když nemá práci, když ho někdo trápí, no to těžko. Jo? Většinou člověk začne hledat smysl života, když ho to začne nějak pudit, má nutkání, proč tu jsem, jaký smysl má můj život. Jo? Tak je to v dobách, kdy na to máte čas. A protože žijeme v úžasné době, vemte si, že nikdy v dějinách ta prostá většina, ten obyčejný člověk, neměl tolik času na sebe. Jo?
vždycky na někoho dělal. Pro někoho dělal většinu času, pro někoho dělal, že jo, vemte si třeba před válkou, že jo, děti, dělal se do 6, do 8. Jo. Teď lidi mají možnost, jo. Mají literaturu, knížek, že by se s nima vydláždili Václavák o duchovním růstu. Ale musíte mít na to čas a musíte mít na to, řekněme, náladu. Jo? To znamená, když mě týrá manžel, no tak těžko budu mít náladu si večer sednout a číst si nějakou duchovní literaturu, nesmí meditovat, že jo. Takže proto je důležité zpracovat ty úkoly, které ta duše má, pracovat na nich, jo? Zrušit sliby, pochopit své nižší já, jo? A pak se dostaví to, ten klid, ta pohoda, ale řekněme si zase, ani to netrvá, protože my jsme sem nepřišli na rekreaci na zem, my jsme sem přišli do výcvikového tábora, jo? Takže nemůže nastat situace vysloveně klidu. Jo? V tom životě se střídají období, kdy je líp, kdy je hůř a je to prostě přirozené, protože vám nechají chvilku vydechnout, když jste něco zpracovali, a pak vám přijde další várka. Že jo? A tady varuju před přílišnou horlivostí duchovní, čem měl jsem v týdnu klientku a ta prostě říkala, já teď tak duchovně pracuju, medituju, dělám. No ona byla úplně zavalená těmi bloky, které se uvolnily a ona se v nich úplně dusila, že jo. Takže místo, aby vibračně šla nahoru, šup dolů, jo. Takže všechno chce své, třeba je naprosto přirozené, že když přijde léto, a co vím, tak i takové ty tajné ezoterické skupiny přes léto nepracují, jo? Žádné nějaké náročné studia, prostě takové uvolnění, a ono je to, bych řekl, i takové přirozené, i většina lidí přestává v létě nějak víc meditovat, ale pak přichází září, říjen a v lidech jako najednou se probudí, je, vlastně já jsem zapomněl meditovat, tam tu knížku mám, tamhle na ten film se podívám, jo, čili pořád je to všechno v cyklech. Všechno je v cyklech. Jo. Od začátku univerza je všechno v cyklech, i váš život je v cyklech. Jo. Od těch největších, o kterých nemáme ani ánung, po platonský rok, který je 26 000 let, že ten na jaře letos skončil, až po ty nejmenší, to jsou tatvy. Jo? A abyste neměli pocit, že váš život je takový jako náhodný proces, ne, je to vědomý proces ducha. Jo? Bible píše, že Bůh stvořil člověka k obrazu svému. Ono je to, Bůh, duch stvořil člověka, aby skrze něho poznal sám sebe. Jo? S tímhle záměrem vlastně celý vesmír vznikl. My dokážeme pochopit, že když najdu v lese semínko, když ho zasadím, tak v tom semínku je veškerá informace o tom, co to je za strom, jakou má kůru, jak bude vysoký, jaké má listí, kterých tisíc mikroorganismů je kamarádských, které naopak, má tam informaci o fotosyntéze, prostě to si ani neumíme představit, co v tom malém semínku je. A takovéto zemínko v podstatě bylo na začátku našeho světa takhle zasazené. A v tom zemínku byl celý plán našeho univerza, vývoj v pravidelných cyklech a byl tam i váš život. I váš život je v tom. A i váš život se odvíjí v cyklech. To je důležité zase vědět, že jsou sedmileté cykly ve vašem životě a každý ten cyklus, v tom cyklu máte prožít něco, co máte zpracovat. A zase, když to nespracujete, hledat smysl života je potom těžké. Jo? A mezi ty méně oblíbené cykly patří třeba temná noc duše, že jo? Kterou si každý člověk má prožít. Jo? Tak. Důležitá věc je si uvědomit jednu věc,
že pokud vy jste propojeni s tím duchem, někdo by řekl s Bohem, tak se vám nemůže nic stát. Jo? Aby se vám něco stalo, třeba autonehoda, úraz, musíte být odpojeni od ducha. Jo? A vy vždycky dostanete šanci, aby to nenastalo. Někdy 1%, někdy 90%, záleží na vás, do jaké míry jste vyspělí a se zachováte, že nemusí nastat úraz, jo? Když něco uděláte, nebo nastane. Jo? Ale nastane tehdy, když vy se odpojíte od ducha třeba tím, že někomu blížíte, jo? Nebo že uděláte něco zlého. Jo? Takže proto my tady jsme a úkolem vlastně nás, smyslem života, je pochopit, že my jsme ten duch, jo? Velmi těžké pochopit, a že smyslem života je stát se láskyplnou bytostí. Duchovní znamená vlastně láskyplný. Jo? Když někdo řekne, naše rodina je duchovní, to znamená, že v té rodině je láska. Jo? A teď nemyslím tu přitažlivost. Jo? Prostě láskyplné bytosti. Stát se láskyplnou bytostí můžete tehdy, když zpracujete ty úkoly, které si ta duše vzala, když zrušíte ty sliby a napravíte karmu. O karmě jsem se ještě nezmínil. Karma je jedna taky z věcí, která vám může bránit v tom, abyste začali hledat smysl života. Samozřejmě karma není nic špatného, prosím vás. To karma je jenom to, že jste něco někdy nezvládli, a teď dostáváte šanci to napravit. A když vám někdo řekne a má tu schopnost, že vám vyčistí karmu, kabát, klobouk a pryč. Jo? Nikdo vám nemůže tak ublížit víc, než když vám vyčistí karmu. Protože vám vezme šanci na nápravu. To je jako kdyby paní učitelka ve škole, jste neuměli matematiku, měli byste dostat 5, ona řekne ne. Já ti dám 1 a hotovo, že jo. Vy jdete do vyššího stupně a tam zjistíte, že k té matematice v tom vyšším stupni potřebujete umět z toho nižšího, že jo. Takže když vám dá 1, tak vám ublíží. To je vlastně jako karma, jo. Takže je to šance napravit něco, co jsem neuměl, naučit se to. Jo? Třeba, a zase, když vy jste na cestě a na cestě k hledání smyslu života, k tomu stát se láskyplnou bytostí, tak ta vaše karma probíhá jinak, než u člověka, který na té cestě není. Zase vezmeme si příklad, že někdo v minulých životech byl zloděj, kradl. No tak karma je o tom, že mám pochopit, jak to bolí, když to někdo udělá. Takže já jdu před Vánocemi do obchodu, mám peníze, že nakoupím dárky a přijdu k pokladně a peněženka nikde. Jo? Takže jdu a říkám si, no Vánoce zkažené, rodina bude nešťastná, dárky žádné. No a teď záleží, jestli jste na té cestě duchovní, že chcete najít ten smysl života, tak si řeknete, asi jsem udělal někdy něco špatně, tak je to prostě trest, nebo mám se poučit. Jo? A v ten moment přijde někdo a řekne, prosím vás, nestat u těch rohlíků, nevypadla vám peněženka. Jo? Čili vy jste tu karmu dostali formou milosti. Jo? Ale kdybyste si řekli, a mě někdo okradl, tak já půjdu a někoho okradu taky, tak jste si tu karmu nezpracovali, dostanete za uši a o hledání smyslu života si můžete nechat jenom zdát. Jo? Každá duše má vlastně tady na zemi
zpracovat 7 úkolů. Jo? 7 oblastí. Když je zpracovává, zase říkám, je dobře, když je nezpracovává, je zle. Těch 7 oblastí pokrývá vlastně celé spektrum toho, co my děláme, co my cítíme. Je to třeba důvěra, je to víra, jo. Ale prosím vás, ne taková ta slepá víra, jo. Taková ta víra opravdu ze srdce, důvěra spíš než víra. Jo? Je to moudrost, je to láska, je to čistota, je to potlačení ega. Jo? Čili tyhle ty věci má člověk zpracovat postupně, nikdy to nejde naraz. A každý člověk má ve svém životě jednou, maximálně dvě ty sféry dominantní. Jo? Čili tady by měl člověk zažít sebereflexi a říkat si, tak kde já mám tu dominantní sféru? Je to proto, že třeba jsem nedůvěřivý, jo? Nevěřím prostě, že tam někdo nahoře mi pomůže. Jo? Nebo pochybuje, že moudrost má nějaký význam a smysl. A když jsme u té pomoci, prosím vás, tam nahoře neustále čekají na to, kdy vy je požádáte nebo poprosíte o pomoc. Jo, je to paradoxně, je to zadarmo, prosím vás, zadarmo. Je to kdykoliv. A stejně to lidi nepoužívají. Jo? Možná, kdyby to něco stálo, tak by to lidi začali používat. Háček je v tom, že andělské bytosti nemají svobodnou vůli. Jo? Máme bytosti světla, máme bytosti lásky. Že jo? Andělé jsou bytosti světla, nemají svobodnou vůli. Tudíž anděl, i kdyby vás viděl trpět jakkoliv, on vám nesmí pomoct. Jo? Nesmí. Kdyby to udělal, tak šup na zem a v lidském těle si prožije inkarnaci. Žijou tady mezi námi andělé, že jo? Inkarnovaní v lidském těle. Jo? Takže můžete požádat, ale ta prosba musí opravdu ze srdce. Jo? Takové to zdravost Maria, Matko Boží, zdravost Maria. Ta energie, když ji vidíte, tak ona takhle stoupne asi sem někam, pak takhle spadne na zem a je z ní prach. Jo? To nikam nedojde. Ale když je to ze srdce, tak ta energie, ta informace má tu energii vibrace, že vystoupá tak vysoko, že ji může vzít anděl a posunout tam, kde je potřeba ten problém řešit. Takže nemá smysl nějaké formální modlitby, myslím, že ani takové ty buddhistické mlínky, to je prostě o ničem. Jedině ze srdce, jo, to funguje. Takže tady máme tu pomoc buď to od těch andělů, nebo od na nebe vzatých mistrů. O těch se moc neví a přitom jsou pro náš život nesmírně důležití. Tady před pár měsíci, před pár lety, tady frčel pár let takový kšeft s dvojpaprskem. Možná se s tím setkali, že vám vždycky někdo řekl, že vám najde váš ideální doplněk, dvojpaprsek, že nejde. Je to nesmysl. Bylo to jenom tahání peněz z lidí. Jo? V podstatě, když ta duše, ta dvojduše se rozpadla, jo, na ty dvě části šli každý svojí cestou, tak vy třeba můžete potkat svůj dvojpaprsek, když jste duchovně vyspěli, poznáte, ale on je třeba o 10 inkarnací pozadu, tak těžko za ním půjdete a řeknete, ty jsi můj dvojpaprsek, dáme to dohromady, to nejde. Ale oni se spojí tam nahoře, že jo? Třeba čeká 300-500 let na ten doplněk a pak mají, ta jejich energie stoupne neuvěřitelně. To jsou ti na nebe vzatí mistři, jo. Určitě znáte, teď je hodně populární Saint-Germain, jo, to je úžasný mistr, jo? Ale svůj potenciál má díky tomu, že má ten svůj dvojpaprsek, že jo. Čili na ně se můžete obracet,
oni jsou vlastně šéfové na té vaší cestě. Jo? Když vy máte splnit úkol, abyste mohli nalézt smysl života u prvního paprsku, u té energie boží víra, síla, ochrana, že? Tak tam je třeba mistr El Moria. Jo? Když ho neznáte, jak můžete volat, prosit o pomoc mistr El Moriu, že? Aby vám pomohl, když ho neznáte. Takže je to dobré vědět. Ano, všichni známe archanděla Michaela, prosíme ho dnes a denně o ochranu, ale šéfem je mistr El Moria, takže tolik na nebe vzatým mistrů. Tak, jak jsme na tom časově? Já budu ještě povídat, a kdyby někdo chtěl mít otázky, tak klidně zvedněte ruku, ptejte se. Můžeme si na ty vaše otázky zodpovědět. Takže dalším nástrojem k tomu, abychom našli smysl života, je za A sebereflexe, sebepoznání a odpuštění. Prosím vás, neexistuje silnější impuls k duchovnímu posunu, než je odpuštění. Jo. Já vím, že se to lehko řekne, ale když vám někdo opravdu ublíží, jo, tak je opravdu nesmírně těžké mu odpustit. Jo. Ale pokud mu neodpustíte, vy ho držíte na těch lanech, jak píše aramejský otčenáš, a je to pro něho velice špatné a stejně tak je to s váma. Jo. Takže odpuštění je nástroj, snad řeknu jeden příklad, mě zavolali k jednomu člověku, který umíral, prostě už byl v nějakém komatu, jestli by s ním nešlo něco dělat. No, tak jsem tam přijel, no, ta jeho manželka mi říkala, s náma dva dny nemluví, leží. Tak jsem poprosil nahoru, on otevřel oči a my jsme se 3 hodiny bavili. Ten člověk byl věřící, chodil do kostela, já jsem mu říkal, když Ježíš říkal, odpusťte bližnímu svému. On prostě měl blok a ten jeho zdravotní problém byl, že opravdu neodpustil. On nebyl schopen odpustit. Já jsem mu říkal, budete žít, odpusťte. Byl to nějaký jeho příbuzný, nebyl schopen mu odpustit. A prosím vás, kdo to nezažil, ten to nechápe. Tak jako nechápete toho člověka, kamaráda, který sežral ty zákusky v cukrárně, tak nechápeme takhle toho člověka, nemůžeme pochopit, nemůžeme rozumět, že nedokázal opustit. Někdy opustit je těžké. Ale i tady je nějaká možnost. Zvlášť třeba, když vám ublížili rodiče, jo, a už třeba tady nejsou, nebo prarodiče, tak můžete provést odpuštění na úrovně duší. Jo. Já dělám takový rituál, že prostě do té roviny duší zavolám duše těch, kterým jsem ublížil, nebo kdo ublížil a naopak, komu já jsem ublížil. A tam se projede odpuštění. Je to daleko lepší, než na té fyzické úrovni, kde s tím člověkem takhle kontaktujete. A když není možné, i když ten člověk žije, mu odpustit jako mezi 4 očima, když je tam opravdu nenávist, tak mu odpusťte i tak ze srdce, aniž byste ho viděli. Jo. Samozřejmě my víme, že odpustit máme tomu, kdo přiznal chybu, snaží se ji napravit a pak mu odpustíme. Ale v tomhle jsou případy, kdy je lepší odpustit, aniž by ten člověk třeba přiznal chybu, protože mu to třeba nepomůže, ale vám to pomůže. Jo. A další bod, abychom se dostali na tu cestu sebepoznání a pochopení smyslu života, je sebereflexe. Jo, to bych řekl, to je dokonalý duchovní nástroj. My všichni jsme si o sobě udělali během života klamy. Jo? Od malička. Jo? A prostě já, kdybych chtěl, tak jsem v té 8. třídě vyhrál ten běh, nebo bych měl jedničky, že jo.
No, a kdybych já chtěl, tak mám dneska dvě vysoké školy. A, no prostě já bydlím v Edenu, tak tam v té hospodě, tam je tolik reprezentantů potenciálních, kteří prostě se na to vykašlali a nehráli. Že? Prostě to jsou lži, které si vybudujeme, protože chceme sami se sebou vydržet. Jo? Mnohdy máme prostě komplex, že ti ostatní jsou lepší jako my, tak si uděláme lež, že třeba my, kdybychom chtěli, tak jsme taky tak dobří. Jo? A pro duchovní růst je téměř nezbytné se těchto lží zbavit. Ale prosím vás, to nejde najednou. To bolí. Vrstvu po vrstvě sundávat ty nánosy, které jsme si udělali odmala, abychom pak viděli sebe, jaký skutečně jsme a kým jsme. A tam je už pak ta cesta k tomu smyslu života, jo, téměř krásně vydlážděná. Jo? Takže odpuštění, sebereflexe a sebepoznání. Vynikající duchovní nástroje. Pořád žádné dotazy? Tak, poslední věc, to bych tak nakousl, bych řekl pro ty vyspělejší. Víte, že všechno je, víte, všechno je duch, jo? Nic není mimo ducha. Všechno je duch. I ty stěny, všechno je duch. Jo? Když tohle pochopíte, pochopíte všechno. Jo? To je pak to osvícení, když najednou vidíte, že všechno je duch. A všechno je v duchu. A ten duch ve vás je tady. Jo? Ne čtvrtá čakra, prosím vás, tady toho je hodně. Jo? Tady. Není jenom čtvrtá, tady toho je hodně. A kromě jiného je tam, maluje se trojplamen, ale to není plamínek, čeština není duchovní jazyk, takže ty termíny jsou těžké nějak říct. Ale to je ta boží přítomnost v nás, tady. Když vy oslovíte a řeknete, já jsem boží přítomnost, tak tady vás to začne hřát. Ten duch reaguje, jo? Tady. Jo? A čím víc s tím pracujete, jo? Takhle pomalu rostete, to je ta víra potřebná, tak víc a víc jste tím duchem a víc jste úplně někde jinde. Uvedu příklad, František z Assisi, to byl skvělý člověk a on bydlel nad vesnicí, mimochodem to byl člověk, který levitoval, že jo? Můžeme si říct pak proč. A lidé z vesnice večer běželi k němu s kybli s vodou, protože tam byla zář, si myslel, že tam hoří. Ne, on měl návštěvu a on zavolal boží přítomnost a v jeho případě byla tak velká, že vystoupila a zaplnila prostor. Že? Kdo zná Bibli, tak ví, že Mojžíš mluvil s keřem, s ohněm, který hořel keř. Že? To byla boží přítomnost. Těžko by to jinak vysvětlil těm Izraelcům, že řekl, vím, že tady mám je vystoupila boží přítomnost a to se mnou mluvila. Jo, ten keř byl přijatelný. Takže to je prostě klíčové pro pokročilé, zkuste se o to zajímat. Je to docela těžké a co jsem si všiml, i čím dál drahší, jo, tak před 10 lety to tady dělali dva lidé, velký mistr Palán v Plzni, tam jedna paní tady a byly to 4 kurzy po 4000, teď už je to 8 kurzů, myslím po 7000, jo, takže o já jsem. Ale nemusíte chodit na kurzy, jo, najdete na internetu dost materiálu, nebo když mi napíšete, kontakt na mě je na www.cestykosobě.cz, tam je na mě kontakt e-mail. Když mi napíšete, i třeba tady jste se báli zeptat, napíšete mi dotazy, nebo že chcete materiály nějaké, tak vám je pošlu bez problému. Jo? Takže ještě k tomu Františkovi, proč levitoval, to spíš ze zájmu, než by to byla součást přednášky. Prostě my jsme elektromagnetičtí.
To magnetické, to je z matky země, to je ta hmota. To je to praxi, v praxi obrátíš. A to jemnohmotné je elektronické. A čím vy víc duchovně pracujete, tím ubývá toho magnetického a přibývá toho elektronického. Jo? Takové lidi jsou takový jako už takový jemní, jo? I když mají třeba kila, tak vypadají jemněji. A u Františka už došlo k tomu, že tam už téměř to žádné magnetické nebylo, bylo jenom elektronické, tudíž přitažlivost nebyla. A když on třeba kázal a mluvil, tak opravdu to elektronické převážilo a on se začal vznášet, že? To je prostě popsané v historii, to není nějaký výmysl církevní nebo tak, to je skutečný fakt, tak to historici jako popsali. Takže ve finále, když už nemáte nic magnetického, tak ti nahoře vám nasimulují magnetický obvod, abyste mohli tady na zemi fungovat. Tak, z mé strany je to všechno, děkuji vám za pozornost, že jste vydrželi a zase rád vás někdy uvidím. Otázky nejsou? Dobře, tak příště si uděláme písemku a uvidíte tak.